Takže jedem. Já vás zdravím, fanoušci, fanínky taky, že, aby zase jste neplakali. Budeme dneska točit veselé, protože víte, co se odehrálo, že, co se stalo dnes v pátek. V pátek se odehrála krásná věc. Přišli jsme o jednoho pána a jsme strašně šťastní, protože nám skončil Machovský. Nebudu to říkat, pán Machovský, skončil pán Machovský, jsme všetci šťastní, ale nejlepší na tom je, že sedím, v pátek jsem seděl tady, v tým pravdelně a bavil jsem se s lidma, všecko s Jardou a tak dále. No a Machovský mě slyšel, že tam sedím, tak tam přišel. Tak já mu říkám, ty kolego, jak to, že ty si tady zařizuješ kurva, tady z kancela svojí? A za jaké peníze nebo co? A on, nic si nezařizuju, žádné peníze. Říkám, co je, co se stalo? Já končím. Fakt, to nemyslíš vážně, ty končíš? No vidíš to, tak to tak stalo se. A co, končíš vůli fanoušku, co, dotáhli tě do toho? Ne, vůli fanoušku, já nekončím. Já říkám, a vůli čeho? A vůli rodinný problému. Já říkám, poslouchej, řekni pravdu, ne, nestýd se za to. Teď to je normální, ne? Já taky, když kdyby mi někdo naměřoval, hulakal nebo něco, taky skončím a hotové, kašlu na to. Tak to vzal, že, tak jsme se rozloučili všecko a to. Ale nejhorší na tom je, chlapi, nejhorší na tom je, že on si nabítek všecko zařizoval a nevíme za jaké peníze, to by mě zajímalo, to je jedna věc. A druhá věc je, nejlepší bylo, že koupil hráčům ledničku a představte si, co mu ty hráči zrobili, oni mu tu ledničku vzali a vrátili. Oni ju nechcou a hotové. Tak tam stojí, tam stojí, jestli někdo chcete ledničku, zeptejte se Lojzika nebo Jardy, možná, že vám mu dají. Je to od Machovského, tak, ale já ho nechci, protože já vím, že ona nepojede, bo on taky nejel, tak já to vím, věřím, že on to tež nepojede, ta lednička. Takže asi takhle bych to chtěl říct a teď bych chtěl říct jednu věc. Za ten plat teďka, co dostal Machovský a co si chtěl zařídit tu kancela svoji, za to dneska můžeme klidně mít, já si myslím, dva hráče. Proto říkám tobě, Navratile Tomáši, vem a kupte dva hráče za ty jeho peníze, co tam teďka, co zůstanou, co mu nebudete platit, že? Plus ještě slibil, že přidá 50 tisíc, že dá. To máme dalšího možná hráče jednoho. Takže všecko využijte, máme tři hráče a bude to nejlepší, co mohlo. Ale jedna věc je, já tě řeknu takhle, pane Machovský. Byl jste tady, zatím jste byl jenom proti nám, tady policajti jste volal na nás všecko a to, takže my se rozloučíme takhle, já vám mávám a mějte se krásně. Takhle bych to chtěl říct. Teďka, dnešnímu zápasu, pojďme. Kluci dneska bojovali, nebudu říkat, jak to remíza je dneska zasloužená. Nebudu říkat ani tak, ani tak. Říkám vám jednu věc, remíza je zasloužená. Kluci, jsem rád, jaká je situace, všechno, víte dobře, že nejsou peníze, všechno, ale jsem rád, že bojujete. Bojujte tak, jak jste dneska bojovali, zkuste to ještě trošičku přidat, byl by i rád já, ale říkám dneska jo, dneska fakt klobouk dolů před vama, protože jste bojovali, jsem rád, jo. Teď pojďme dalšímu fotbalu rychle, a protože to moc nejde. Takže, Chomiži, tobě děkuji, dneska za 7-0 jste mě hodně potěšili. Teď bych vám chtěl říct hokeju něco. Hokej začíná v Krnově. Hokejisti, zatím to vydržte bez nás, protože dokud je Slezský, dokud je ten Chomiš, tak my budeme zatím na tým fotbalí chodit. Až to skončí, zase opět vám budeme jezdit, tak jak vždycky. To bych chtěl říct. Ale aby na jednu věc nezapomněl, dneska to musím, protože kula to by si kula nedal, protože to každému jsem dneska řekl tady. Na salom je jedna věc. Tak my bojujeme do první ligy. My jsme vybojovali první ligu. Kolik lidí tady bylo, kolik lidí se tu radovalo, všecko. Najednou, dneska jsme potřebovali pomoc. A já říkám, přijde hodně lidí, bude super, protože kurva se v Olomouci se nehrálo špatně. Dostali jsme blbé goly. Doufám, že přijdou lidi. Ne, dneska je teplo, dneska je 23 stupňů. Lidi si radši půjdou na ty zahradky a budou si opekat, budou si špekačky, maso a jenom poté, jo, na ty bydličky a jedou a pak to. Já vám něco řeknu, já vám ty zahradky zavřu. Jak bude ten fotbal, tak vy, co máte rádi fotbal, vám ty zahradky zavřu a budete chodit tu na fotbal. Ne, mi nejde o to, že jste na ty zahradky, víte, o co mi jde? O to, že když tu byla, se bojovalo do první ligy, tak jste tady kuba křičeli, bíli jste se tady, abyste se zahradčama dostali. To, co tady bylo zadarmo, tak jste jenom zebrali. To byla jedna věc. A druhá věc, když teďka potřebuje pomoc, tak najednou vy jdete na zahradku, tak jste Slezky. Takže asi takhle by to k tomu řekl.
Teď bych řekl něco z kultury, to víte sami, co se stalo ve kultuře. Onemocnil nám Karel Gott dost těžce. Já říkám, já jsem vždycky trošičku na něho špatně mluvil, ale vím, co to je nemoc, já to kašlu. Já bych chtěl Karlíkovi Gottovi popřát hlavně zdravíčko, aby se z toho dostal. Karlíku, jestli mě posloucháš, tak tě zdravím a bojuj tak, abys to zvládl, jo? Takhle bych to řekl. I náš fanoušci, Karvine se uvidíme, už se těším. Karvine vyhrajeme 2-0. Já mám rád Strakuša, víte dobře, že Strakuš to je můj kamarád Česko, ale musíme ho porazit. Musíme ho porazit, protože s Karvinou se bijeme o to 15. místo a tak musíme. Tak se kluci mějte, já vás zdravím, zdař Bůh.